Lék je vlastně léčivý přípravek obsahující léčivé účinné látky, který je dodán ve vhodné lékové formě. Samotný lék se však neskládá jen z léčivých látek, ale obsahuje i další přísady, abychom tak dostali ideální lékovou formu připravenou k užití. Nemůžeme však na jakoukoliv nemoc užít jakýkoliv lék. Chřipku prostě projímadlem nevyléčíme. To se tak akorát ne, ne, prostě nevyléčíme. K tomu, aby lék hodně působil, musí mít tzv. 5S. Musí být podán ve správné dávce, správné formě, správnému pacientovi, na správně identifikovanou nemoc a ve správný čas. Ale to přece všichni známe: ty noční budíky, protože musíme užít antibiotika. Oh, jo. Ale je to nutné. Některé léky lépe účinkují například v tabletě která se z různých důvodů rozpouští až v tenkém střevě. Proto známe řadu forem léků. Od tablet, přes kapsle, injekce, infuze, kapky, masti nebo čípky. Přestože léky většinou dělíme podle účinků látek, můžeme je také rozlišit i podle jejich původu. Můžou být rostlinného, živočišného, lidského a samozřejmě i chemického původu. Ale teď si dáme trochu historie. Pravděpodobně už pračlověk věděl, jakou bylinu pozřít, aby ulevil žaludku po přejedení se uleželým mamutem. Objevují se první mágové, šamani a bylinkáři, kteří už předávali své vědomosti o účinných látkách a postupech svým nástupcům. Nejstarší zachované záznamy jsou staré přes pět let a pocházejí z Číny. Další pak z Egypta a Mezopotámie. V antice se nejznámějším stal řecký lékař Hippokrates, podle jehož názoru byla hlavním faktorem zdraví rovnováha čtyř tělesných šťáv v organismu. Jeho důležitostí pro moderní medicínu je i fakt, že lékařskou přísahu nesoucí jeho jméno skládají studenti medicíny dodnes. Na počátku éry chemických léčiv stál v 16. století Paracelsus, který se snažil člověka vidět jako mikrokosmos, a hledat příčiny nemocí. Vycházel z alchymie a usiloval o výrobu léčiv z různých látek chemického původu. Alchymisté zdokonalili některé přístroje, například destilační, takže uměli vyrábět nejen alkohol, ta, což je jim dnes určitě řada lidí vděčná, ale i silné kyseliny. 17. a 18. století je považováno za zlatý věk lékárenství. 19. století. Je však už věkem průmyslové výroby léčiv a počátek používání ser a očkovacích látek. Blíží se také okamžik objevu antibiotik. Antibiotikum je lék, který usmrcuje některé mikroorganismy nebo brání jejich růstu. V současnosti už známe tisíce látek s antibiotickým účinkem, ale jen asi 130 z nich našlo uplatnění v humánní a veterinární medicíně. Ostatní mají totiž příliš mnoho nežádoucích účinků nebo jsou dokonce toxické, což tedy také může být velmi nebezpečné. Antibiotika působí především proti bakteriím a jejich účinky znaly už před 4,5 tisíci let i staří Číňané, když používali k léčbě infekcí obklady z plesnivého sojového mléka. Kdo by řekl, že už tehdy znali sojové mléko, že? První krůčky k moderní léčbě bakteriálních infekcí a k jejich pochopení učinil Louis Pasteur, který v roce 1877 zjistil, že laboratorní zvíře na očkované kulturou Bacillus anthracis společně s kulturou saprofitických bakterií neonemocní antraxem. Nicméně nejslavnějším je skoro romantický příběh Alexandra Fleminga, kterému snad průvan, snad drobeček z chleba, který při bádání pojídal, zanesl plíseň na jeho laboratorní misky s kultivací bakterií a ta je začala hubit. Později byla tato plíseň určena jako penicillium notatum. V roce 1940 chemici účinnou látku izolovali a zachránili tím během druhé světové války tisíce lidských životů. Nazvali ji penicilin. Antibiotika se používají hlavně k léčbě infekčních stavů, někdy však také preventivně. V dnešní době je velkým problémem antibiotická rezistence, která je způsobena chybným používáním antibiotik. Například při léčbě jiných než bakteriálních onemocnění, jako je virová chřipka. Tedy neberte zbytečně antibiotika, neberte zbytečně antibiotika, nebo z toho onemocníte. A teď jedna složitá definice, ale musí to být. Léčivým přípravkem se rozumí látka nebo kombinace látek, kterou lze použít u lidí či zvířat za účelem obnovy, úpravy nebo ovlivnění jejich fyziologických funkcí prostřednictvím farmakologického, imunologického nebo metabolického účinku nebo za účelem stanovení lékařské diagnózy. Za léčivý přípravek se také považuje látka nebo kombinace látek, které mají v případě onemocnění lidí nebo zvířat léčebné nebo preventivní vlastnosti. Tak a tohle se do příště naučíte z paměti. Ne, dělám si srandu, já jsem to taky četl. Léčivé přípravky rozdělujeme na hromadně vyráběné léčivé přípravky, tedy vyráběné průmyslově ve velkých množstvích. A na individuálně připravované léčivé přípravky, tedy připravované v lékárnách. Pokud je podán léčivý přípravek správným způsobem, jak je zamýšleno, a vykáže zamýšlený efekt, stává se lékem. Uvedení jakéhokoliv léku na trh předchází několikaletý výzkum a klinické hodnocení léčiva. Hodnotí se pak zejména jeho účinnost léčivé látky a vedlejší účinky léku. Všechny náklady na vývoj a testy platí výrobce. Někteří ale prosazují, aby nezávislé testy prováděl a financoval stát. V České republice je nejvyšším úřadem, který se léčivy zabývá, státní ústav pro kontrolu léčiv. Ten léky registruje, čili uděluje povolení výrobci, aby je uvedl na trh. Schválenému léku přiděluje registrační číslo, které najdete na mějším i některém vnitřním obalu. V podstatě každé léčivo, kromě svých účinků pro které se používá působí na pacienta i jinak což je většinou nežádoucí nežádoucí účinky se liší svou závažností a s mnohými se už dopředu počítá s vědomím že prospěch z podání léčiva je pro pacienta vyšší než riziko vedlejšího účinku jindy však mohou vést nežádoucí účinky pro svou závažnost k ukončení léčby daným léčivem nebo dokonce pacienta trvale poškodit případně způsobit jeho smrt Mnoho nežádoucích účinků závisí na velikosti dávky. Některé se objevují jen u určitých lidí, kteří k ním mají jisté předpoklady. Teď zase zbystřete, bude definice. Zákon o léčivech definuje nežádoucí účinek takto. Nežádoucím účinkem léčivého přípravku se rozumí nepříznivá a nezamýšlená odezva na jeho podání, která se dostaví podávce běžně užívané k profilaxi, léčení, či určení diagnózy onemocnění nebo k ovlivnění fyziologických funkcí. Profesor Antonín Holý byl český chemik a jeden z nejvýznamnějších českých přírodovědců 20. století. Je objevitelem řady antivirotik využívaných při léčbě HIV AIDS, hepatitidy typu B či oparů. Látka tenofovir, která vznikla díky výzkumu profesora Holého, je v současné době součástí nejúčinnějších dostupných léků proti AIDS. Takřka za osudové je možné označit setkání profesora Holého s mladým belgickým virologem Erikem de Klerkem z Univerzity v Lovani, což bude asi v Belgii. V roce 1976 zahájili mimořádně produktivní spolupráci na nové skupině potenciálních antivirotik a hned několik látek se jim ve spolupráci s farmaceutickou firmou Gilead USA povedlo přivést úspěšně do formy léků. Ústav organické chemie a biochemie, kde až do své smrti pan Holý pracoval, se snaží navázat na tyto jeho úspěchy ve výzkumu léčiv proti virům, ale i dalším závažným onemocněním. V posledních letech došlo ale ve farmacii k malé revoluci. Namísto klasické chemické syntézy účinných látek léků budují farmaceutické firmy jakési farmy, v níž chovají cvičené geneticky upravené bakterie, které vyrábějí léčivé látky pro biologické léky. Biofarmaka. Takže takové bakterie asi, které poslouchají na slovo. Bakterie pocem, bakterie přines, bakterie sedni. Většinou se jedná o proteiny, které jsou v porovnání s klasickými chemickými léčivy podstatně větší. Prvním takovýmto léčivem, uvedeným do běžné praxe, byl inzulín. Dnes se ale biologické léky uplatňují také v léčbě rakoviny, a některých vážných, zánětlivých onemocnění. Ještě v 90. letech minulého století se náklady na vývoj a testování jednoho nového přípravku odhadovaly na 200 až 300 milionů amerických dolarů. Dnes nové odhady hovoří asi o jedné miliardě amerických dolarů. To je docela dost, co? A proč tolik peněz? Tyto vysoké náklady jsou způsobeny výzkumem a prací vynaloženou na vyhledávání nových použitelných molekul. Náklady na základní výzkum, na klinické studie prováděné s několika tisíci pacienty i na zavedení nového léčiva na trh, včetně propagace. Uvádí se, že pouze jedna látka z pěti až deseti tisíc syntetizovaných látek je úspěšně zavedena do terapie. Například i Google investuje do nových způsobů boje s nemocemi. Jeho portfolio investic zahrnuje podíl ve společnosti Adimap, která využívá kvasinky pro rychlejší přípravu protilátek. Nebo nadace Billa a Melindy Gatesových. Ta se angažuje společně s Evropskou unii v boji s nemocemi souvisejícími s chudobou, jako jsou například AIDS, malárie či tuberkulóza. Ve výsledku ale tyto investice budou chránit nejen obyvatele chudých zemí, ale díky dnešnímu cestovnímu ruchu a migraci lidí budou vlastně chránit obyvatele kterékoliv v země světa, tedy i nás. Tak a nakonec nejen na shledanou, ale i na zdraví.